vivre, j'ai allumé le feu, mes chagrins, mes... Votre tâche à part pour la lâtre, seigneur, seigneur, car avec les soldats, il est trop bien, avant s'entendre, pour plaisir, aux hommes et combats, la musique blesse. 15. jubilejní ročník a myslím si, že budoucnost je růžová, ač ty predikce jsou jiné, tak věřím tomu, že budou participovat všichni ostatní partneři, kteří, nebo respektive všichni partneři, kteří se v soutěži realizují už léta letoucí, a věřím tomu, že ten 16. ročník zrealizujeme. Už máme v úvaze 3 krásná místa, ale zatím neprozradím. A dneska jsem měla ten pocit, že bych zrealizovala i jeden ročník další tady, pokud ne ten příští, tak i přes příští. Ale mám ráda kreativitu, změnu, obnovu, ráda ty lidi nějakým způsobem zvednu ze židle a jsem nejšťastnější, když ženám stávají chlupy na rukách, i ty, které tam nemají. Víte, co mě se například na nich strašně líbí, že já vím, že toto je soutěž, která je zaměřená hlavně nejenom na to fyzično, ale hlavně na krásu těla a ducha, jo. Ale můžu říct, že všichni soutěžíci jsou teda i velice chytří, obdarení, teda dobře rozumím, protože krásně odpověděli. V těch volných disciplínách byli úžasní. Igor Loškár, fantastický operní pěvec, takže to já jsem měla zimobřívky po těle. Tanečnice byly úžasné. Těžko říct, která byla lepší, protože každá měla trošičku jiný styl toho tance, no byli uchvatní všichni. Já jsem moc ráda, že jsem tady, protože si uvědomte, že jsem mohla být na premiéře mé dcery dnes v Městském divadle v Brně, a přesto jsem zavítala sem, protože mě sem tahne taky vlastně Jana Nováková, já ji říkám Jana Šarm, protože si myslím, že ten šarm je potřeba pěstovat v nás všech, protože člověk nemusí být krásný, ale je potřeba, aby měl jiskru. A to tady vlastně jako porotkyně hledám a musím říct, že i nacházím. Vítězí číslo 1 Simona Machorková. Krásný večer, mé jméno je Simona Machorková, je mi 19 let a pocházím z Jivíčka. V Brně momentálně studuji prvním rokem dentální hygienu a ve svém volném čase ráda hraji na příčnou flétnu a tancuju. Jmenuji se Igor Loškár, je mi 34 let. Jsem z východního Slovenska, pracuji v Brně jako realitní makléř a také hostující opěrný pěvec v Janáčkově divadle a v Praze v Národním divadle.